2. června byl slavnostně otevřen nově zrekonstruovaný úsek silnice 2/117 Mirošov-Strašice. Silnice, která má šířku 6 metrů, byla zrekonstruována za 24 milionů korun, a to z evropských peněz. Rekonstrukce silnice, která byla ve velmi špatném stavu, odstartovala loni na podzim, kdy se provedly přípravné práce, tedy rekonstrukce propustků. Ta vlastní rekonstrukce nebo oprava toho povrchu začala hned podzimně, takže my jsme vlastně společně se zástupci správy údržby silnic Plzeňského kraje a se zhotovitelem hledali co možná nejlepší řešení na to informovat občany. Řešili jsme odvoz odpadů, řešili jsme vlastně přístup nejenom těch lidí, co tady mají nemovitosti, ale i případně služek IZS, kdy vlastně po celou tu stavbu by to mělo být zajištěno. Jedna část stavby, která je přes obec, je dělaná normální technologií, to znamená kamením zpevněné cementem a normální klasická rekonstrukce, výměna vrstev. Ta druhá část, co je v extravilánu venku, je dělaná formou recyklace za studena, což je stabilizující technologie, která zaručuje dlouhou životnost vozovky. Recyklace na místě za studena je technologický proces, při kterém se zhotoví recyklovaná vrstva rozpojení a úpravou staré vrstvy recyklačním zařízením přímo na místě za studena. Zhotovitelem stavby je sdružení Světelský stavební SRO a Berger Bohemia AS. Velmi jsme se snažili o to, abychom kvalitativně a termínově vyhověli přání zákazníka. Jsme rádi, že jsme tuto zakázku mohli zrekonstruovat. My jsme byli vedoucí účastní sdružení a prováděli jsme 50% prací, což znamená, že z těch 5000 položených tun jsme tady pokládali zhruba 2500 tun živičných směsí. Podíleli jsme se na úpravě kanalizace a rekonstrukci chodníků. Plzeňský kraj letos do oprav silnic 2. a 3. třídy investuje kolem 1 miliardy korun. Otevření každé stavby je pro Plzeňský kraj nesmírně důležité. Všichni víme, v jakém stavu je dopravní síť v Plzeňském kraji a každý kilometr vítáme. Pokud by financování probíhalo stejným způsobem jako v letošním roce, minimálně 4-5 let, tak se domnívám, že budeme z nejhoršího venku. V Mirošově byly kromě rekonstrukce silnice opraveny a do kanalizačních řadů napojeny vpusti, mezi obcemi byly vyčištěny příkopy. Nově zrekonstruovaný téměř 3-kilometrový úsek silnice Mirošov-Strašice byl plně hrazen z regionálního operačního programu Jihozápad. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.